třetí den po sobě jsem vstával ve stejný čas, což je jako docela rarita. Zdravím všichni fans YouTube channel PR Show Truck Vlog. Máme tady středu 30. listopadu pomaličku, ale jistě se blížíme ke konci dalšího měsíce a následuje měsíc, který je oblíbený obzvlášť u dětí. Někdo z toho má panickou hrůzu, někdo z toho má deprese, ale prosinec už prostě klepe na pupek a za chviličku jsme prosinci. Na samotný úvod tohoto videa chci poděkovat všem, co se nějakým způsobem podíleli na podpoře tohoto YouTube channelu, ať už formou lajku, ať už formou členství, donatu, sdílení komentů a nebo odběru. Pakliže je tady ještě někdo z vás, přátelé, kdo nemáte odběr, tak budu velice rád, když ho zde zanecháte. Samozřejmě je to čistě dobrovolné a pouze na vašem uvážení, ale uděláte mi tím obrovskou radost. Děkuju vám moc. Já teďko jdu nakládat do Kladna, kde bych měl naložit 10 palet 13,7 tuny, což mi jako připomíná, že by to mohl být granulát, tyjo, to už jsem dlouho nevez, protože my, co jsme, když jsem jezdil pro Spedice a vozili jsme granuláty, tak ty palety měly 1375 kg, ta originál, ta největší, a 10 palet 13,750, to by vycházelo. Jedu nakládat doklada na firmu, kde jsem ještě nebyl, takže to budeme muset trošičku pohledat, ale mělo by to být v Průmyslovce hned na kraji Kladna. A jedeme s tím do Přeštic. V Přeštících složíme, přesun do Plzně na nakládku a poté vykládka na Praze 6, která by měla být do 13.30. Jestli to všechno klapne, jestli to všechno zvládneme, těžko takhle předvídat dopředu. Ale samozřejmě budeme dělat maximum pro to, aby se to nějakým způsobem podařilo. Uvidíme, uvidíme. V Plzni bych měl nakládat nějaký dvě bedny. Jednu tunovou bednu a pak nějakou asi menší bednu nebo nějakou paletu, která by měla mít 250 kg, takže tam by ta nakládka neměla být až tak problematická, ale ta bedna by měla být velká, ta tunová, nevím jestli 3 metry na 2,40. Nevím, jaká je tam teďko výška, ale to se samozřejmě během dne všechno dozvíme. Do Kladna jedu tak trošičku na blind, protože jsem nikde nedohledal, ani ve smlouvě v objednávce nebylo, od kolika hodin nakládají, takže máme 8 minut po půl sedmí. Říkal jsem si tak nějak jako na tu sedmou, že by to mohl být optimální čas a že bychom jako nějakým způsobem to mohli trefit. Jo. Nemilý překvapení by bylo, kdyby dělali třeba o 9. Ale jako to zase nepředpokládám, je to sklad, takže no, doufám, že ne. Takže bude sranda to najít, ty vole. Počkej, ale hala a ten volant mě vytáčí. Hej. To by mohlo. Ha-ha. To není. To není tady, ty vole. To nevypadá, ty vole, že by to bylo tady. To je super, no. Se podívat ještě dozadu. Jistě, pojď. Našel jsem to. To je ono. Tato hala. To je tady nějaký přít. Ne, svítí se tam, dobrý. Tady dodávky, dodávky, dodávky. Nevím, jak mi to zkrátka napadlo, ale když jsem viděl tu váhu 13 750 kg a 10 palet, tak jsem si řekl, ty, jako, co mě v rychlosti napadá, je, že 1375 kg měli originál palety s granulátem a já jsem se trefil úplně do puntíku.
Takže máme 7:45 a oni akorát opravdu na 7:00 přicházeli chlapáci. Takže se to podařilo takhle fantasticky naložit. Dva skladníci hned vyletěli na tu nakládku, takže to lítalo docela rychle. Super, hned podepsaný papíry. Odchod. Takhle to má vypadat. No, my jedeme teda zpátky na Prahu, že jo? Vrátíme se po 7:00. Najdeme na D5. Do Přeštic samozřejmě všichni víme na 80. kilometr. Na 80. kilometru se jdeme a pak už je to kousíček do Přeštic. Takže takováhle. No tak mohlo by to fungovat. Mohl bych dokonce i stihnout. Ale to už zase, ale... Ne, nebudeme plánovat. A to jsem si říkal dneska. Romane, nepojedeš přes Prahu. Žádný kolony se tě netýkají ani náhodou prostě. Dneska to nemusí řešit, jedeš dobrý směr, vypadneš na západ, nezajímá tě vůbec nic. A jo, takže Roman zapomněl vlastně, že on stejně po 7:00 musí tu Prahu alespoň trošičku líznout, jo. A i ta trošička stačí k tomu, abych tady třeba půl hodiny skákal koloně jenom na letiště. A samozřejmě to zdržení před letištěm tak nebylo zapříčiněno vůbec ničím. Ani tím sjezdem, co máš na Evropskou, ani dalším sjezdem, co máš na D6 nebo na Řepy. Prostě se to zkrátka samo rozjelo. Stejně tak, jak se to zastavilo, tak se to samo rozjelo. Nikde nic nebylo, žádná komplikace, nikde nebyl žádný odstavený vůz, nikde nebyla žádná nehoda. Prostě nepochopitelná, úplně zbytečná kolona. Je super, že na D5 nebylo žádný zdržení. Po pravý straně můžete sledovat krásný plácek fotbalovej. Hezký. Tak, a kde ta firma bude? Já mám takový tušení, že jsem na té firmě ještě nebyl. Že si dáme další premiéru. Na kávu se zastavíme až cestou zpátky. Dneska cestou do práce jsem navštívil opět pekárnu. Takže můžu na sebe prásknout, že jsem si dal 2 tvarohové koláče a k tomu lahodné preso. Máme venku 3 stupně. Neprší, nesněží, takže můžeme říct na období, ve kterém se teď nacházíme, ideální počasí. A tady je to na Klatově zase zavřený, člověče. Na Klatově je tady udělená objížďka, tady se nedostaneš. Kdyby si chtěl pokračovat po hlavní rál, tak za nějakých 800 metrů je to zavřený. No, jedeme mi vůbec dobře. Nejsem si tím úplně jist, člověče. Nová asfaltka, pěkný. Jsi byl nadšen tady v těch novostavbách, tyhle, když jim tady okolo lítají nákladňáky. No a já jsem jako pocítil nějakou zradu, ty vole, protože tady jsou jenom rodinné baráky, ty vole, tady žádná firma jako ještě na výrobu plastů, ty vole. Tak to je... Tak to nepochopím, oni mají tady tu firmu, ale i v Camráku, v Dodáku a i na internetu je prostě adresa sem, ty vole, tady do těch novostaveb. Mě prostě to ukazuje, ta ulice a číslo popisný mi ukazuje tady na ten rodinný barák. Ty. Ach jo, kde to jako tady mám teďkon hledat, ty vole, žádná cedule. Nikde nic. Je divný, že to je úplně na všech papírech, víš co? Tady doleva nic, to je zákaz vjezdu tvrdej. Netuším. Nic, to je... Počkej, co tady ten areál vpravo? Taky nic. Tady
nic, a musím se otočit jenom tam zpátky, ty vole, nevím. Tak teď jsem, vole, trošičku v úzkých, jo? Není, nemáš koho se zeptat, ty vole, tady nikdo není. Přitom to je taková malá prdel, víš co, tady jako nemáš moc možností, ale jako není to zas až tak malý. Počkej, nám hledá dodávka. Tak teď se si všim cedule, která byla schovaná za větvema a až tady z toho směru byla vidět, ty vole. Tak tady snad už jedu dobře. Tak to byla náhoda jako prase. Každopádně je to úplně na jiný adrese. Super. Tam to, hele, vůbec bych se nedivil, kdyby ta adresa byla na majitele té firmy, jo? Nebo nějakýho jednatele, nebo prostě korespondenční, takhle. Jo? Tyhle, počkej, doleva. Doleva. Opravdu doleva. Tyhle, fakt, že jo. Fakt, že jo. Počkej, to není ono, ne? Je to ono. A tady je zavřeno. Tady zvonek, dobrý. O mu bože. Konečně. Ještěrku tu máj. A nechám to asi tady. A uvidíme. Pojď se, jak je to zahnětelený to auto, ty vole. To je fakt hnus, jako. Fuj. To máme komplet. Teď je to tak, jak to máte. Ale já teďka někde šetří papírem. Jo, mně se to taky stává, mně se to taky stává. A pak je nejlepší, když po vás chtějí. Dodat si vy zpátky a jeho jednou. A ta firma po vás chce zpátky. Nebo ono se... Jo. Díky, mějte se. Ona na tykačku, dobrý. Oh, Bůh to jak jela na to. Na tykačku, ne, ne. Se ti to odevře, ty vole. A tak jako víš co, co se týče žen, tak jsem zdvořilý. Jo, takže jako s ní nepůjdu na tykačku asi. Jenom v případě, že by mi to nabídla. Já tady někde v tom areálku se u nich neotočím, ale tady je taková odbočka. Tam je sice takový jako nešikovně strom, tak doufám, že to neočišu o větve, ale dá se tam krásně zajet. A mají tam budku na plynový lahve. Dobrý, to je super. Tak to, no jo, fakt se to odebře. Nekecala. No už mi volal šéf, že navolávali ta firma nebo ta spedice, co nám zadávala tu druhou přepravu z Plzně na Prahu 6, tak už navolávali, kde jsme a kdy přijedeme na nakládku. Tak jsem řekl, ať zachovaj paniku, že všechno bude, ale musíme pěkně po pořádku, jedno po druhém, jo? Od 7 byli nakladně,
naložili jsme ještě rychlejš, než jsem předpokládal. Tady nějaká ta hledačka byla, že připočítej si cestu, vykládku, plachtování, přejezd z Přeštic do Plzně. Takže jako v klidu, pak jsem objevil, že tam je mezi 6. až 10. tady ta nakládka, což do 10 nestihneme, jelikož máme 3/4 na 10, ale přijedeme pouze o 15 minut déle. Za normálních okolností bych tam měl přijet ve 10:45. A to ještě můžou být rádi, že se nezastavím na jídlo. Takže asi tak. A do 1:30 se to má skládat. Ale víš jak. To už pojedu na jídlo. Cestou z Plzně už se zastavím na jídlo. Takže, ale i přesto by se to mělo stíhat. Tak už se za chviličku dočkáte. Jsme v Plzni, 10 hodin, 10 minut. Tady za chviličku to odbočíme doprava. Jsme tam co by dup. Jinak nevím, kde to tady je v tom areálu. Jo. Je možný, že jsem tam nakládal, ale že si to nepamatuju. To je možnost první, ale spíš ta pravděpodobnější je ta, že jsem tam ještě nebyl. Už jsem tady byl v hodně firmách v tom areálu, ale tady v té ještě asi se největší pravděpodobností asi ne. Tady doprava asi. Tady těch beren je, tyjo. Která asi tak bude moje, tyjo. Která to tak bude asi. Kde je výpravna? Nevidím žádnou výpravnu. Tak vzadu asi. To je ono. Hír, to přijde, hír. Kolik to má? 238. A takhle? To je v pohodě. Já to nenapíšu. No dobrý, takhle můžeme. Já mám asi 244 tady. O hodně. Ne, to je kolik, 10 čísel. A to takhle špatně odhadnu, jako jo, ale... To se nevejde, ty vole. Ale nebudu se vám tady plést teďkon. Já ještě musím chvilku počkat jenom, až si to vyřešej. No, protože nic s tím nic neděláme. No, jasně no. Nebo mám se někam uhnout? Ne. Jo. Dám je naložit jenom si palety, já se vejdu. Jo, dobrý. No, takže to dopadlo tak, že paní bohužel prohodila rozměry. No. Taková malá věc, takový detail, že prostě místo 270 výška a 230 šířka napsala 230 výška a 270 šířka. Já mám 260 průhled z boku a 263 ze zadu. Bohužel, tak to je, no. Takže to není naše chyba, je to chyba toho, kdo zadával tady tu přepravu. Tím pádem já jsem dostal konečně pokyn k tomu, že odjíždím. No a pro mě líp, jako pro mě osobně, protože já žádnou jinou práci zatím nemám, takže já jedu domů. Ale potřebuji se tady vymotat, teď mě tady obklíčili dodávky zleva zprava. Přede mnou přijela jedna, tady už borec se po mý pravý ruce zaplachtovává, tak já se tady potřebuji na tady tam miniaturní plácku nějakým způsobem otočit. Pojď se tady otočit na to miniaturní plácku. No tady místo je, dobrý je to. Tak a výjezd tady přes koleje, říkala paní. Koleje, bába tě poleje. Ale ne, tady ještě, ale až přes ty další. Dobrá, tady doprava. Měl bych, aby mi tady sestřelil nějaký vláček, kolejáček. No, takže asi tak, no. Den. Takže, přátelé, na cestě domů, po jídle, po kafíčku, všechno v pohodě, rozumíš? Zítra už jsem málem skončil zase na spedici. Zaplať pápu za ty dary, že tomu tak nebude. Takže zítra jdu nakrádat, myslím si, že kolem 7, do Králováku.
A jelikož jsem hrava. Hrava? Jelikož jsem hlava děravá, tak jsem zapomněl, kam se to veze. Ale to jsou maličkosti, až mi přijde objednávka, tak to budu vědět. Hotovo, odchod z tančírny. Dálnice D5 mezi Berounem a Loděnicema. Provoz na pohodičku, úplně klidný, manžáre, pohoda, prostě klid. Žádnej stres. Pro toto video, to přátelé, dáme pánové, holka, kluci, ladies and gentlemen, bude úplně všechno. Já vám samozřejmě obrovský děkuji za pozornost. Děkuji všem, co mě nějakým způsobem podporujete. Děkuji všem, co zde máte odběr a mám takovou malinkatou prosbu na ty, co ještě odběr nemají. Budu velice rád, když se mezi naší komunitu, která je geniální na této YouTube scéně, přidáte. Samozřejmě ale ten finální point, to finální rozhodnutí je pouze na vás. Děkuji vám moc, přátelé, děkuji za veškerou podporu, mějte se krásně a budu se těšit u dalšího videa, případně u dalšího streamu. Čau!